několik úsměvů, děkování a dojetí snad sál kulturního domu ve Stěbořicích ještě nezažil. Neděle 17. února patřila jednoznačně té, která 25 let den co den prožívala s těmi nejmladšími, ale i s jejich rodiči. Právě tato úzká vzájemná vazba a propojenost zaplnila všechna místa Stěbořického kulturního sálu. Podsta nepatřila nikomu jinému než dětské lékařce paní doktorce Dagmar Lepařové, která těch 25 let brala opravdu svědomitě, poctivě a s láskou. Dnes jsme se tady sešli, abychom se rozloučili a poděkovali paní doktorce Lepařové, která ve Stěbořicích sloužila 25 let. A co je úžasné, tak nejen, že tady sloužila kvalitně a dobře a byla výborná paní doktorka obětava, ale dokonce za sebe našla náhradu, což vnímám, že v dnešní době je to malý zázrak, že máme dále dětského lékaře a doufejme, že tady vydrží minimálně tak dlouho jako paní doktorka Lepařová. Přestože během celého odpoledne byly mnohdy slzy na krajíčku, organizátoři této nevšední akce chtěli pojmout rozloučení úsměvnou formou, což se jim také povedlo. Paní doktorku přišli na pódium pozdravit jak jinak než děti z mateřinek a základní školy. Pověstný úsměv paní Lepařové nechyběl ani tentokrát a zdůraznění jejího hesla, že opakování je matka moudrosti, bylo v sále připomenuto hned několikrát. Jak si paní doktorky a její odborné práce považuje samotný pan starosta, vyjádřil osobně hned po kulturním vystoupení. Vážená a milá paní doktorko, sestřičko, děti, rodiče a všichni přítomní. Je mi ctí vás zde všechny přivítat v tak hojném počtu. Mít dětského lékaře je přáním mnoha obcí a ne vždy se to splní bez dnešní situace. Paní doktorko, já vám za obec Stěbořice děkuji, nejen za těch 25 úžasných let, ale i za to, že jste dokázala malý zázrak a přivedla za sebe náhradu a my všichni, co máme malé děti, tak nebudeme muset dojíždět někam do Opavy nebo kamkoliv. Je samozřejmostí, že i v ordinaci hraje svou roli sehranost týmu, přestože je jen dvoučlenný. A tak krásná kytka s poděkováním patřila i sestřičce, která svou prací přispívala k pohodové atmosféře při léčbě malých pacientů. Já bych teda nyní pozval za námi, jestli by byla tak hodná a přišla paní doktorka Lepařová tady k nám nahoru. Paní doktorka Dagmar Lepařová. Chtěla jsem poděkovat všem přítomným rodičům, panu starostovi, dětem, učitelům, všem, kteří jste byli přítomní toho našeho setkání, protože jste mě sem pozvali a já si toho velmi cením a vážím. Myslíte si, že paní doktorce to štěbetání a švitoření kluků a děvčátek neschází? Děti mi schází a když se náhodou s někým potkám, tak se naštěstí ke mně třeba ty děti přitulí anebo rodiče zastaví a když vyjdu
třeba na náměstí, tak si spolu můžeme chviličku popovídat. A jak si paní doktorka užívá zaslouženého pomyslného odpočinku? Momentálně se starám o plně invalidní ležící 92letou mamku, takže já ještě moc nepozoruji, že v nějakém důchodu jsem, ale chtěla bych se do budoucna víc věnovat rodině, dětem, vnukům a vynahradit jim to. Jaké pocity prožívá z překvapení, které pro ní organizátoři připravili? O této akci jsem neměla vůbec tušení, protože vše bylo zahaleno velkým tajemstvím, takže obrovské dojetí, překvapení, jaké jsem měla v obvodě šikovné děti, jak dokonale zvládli program, jak nádherně zpívali sami šikuláčci. Přejme paní Lepařové, aby důchodu užívala plnými doušky nejen ke spokojenosti své, ale zároveň ke spokojenosti všech svých nejbližších. A kdyby na ní přece jen dolehla nějaká smutná chvilka, ať vzpomene na všechny své vděčné příznivce, kteří ji nosí ve svém srdíčku. Ze Stěbořic Lenka Gorčicová.